Zdravím všechny modeláře a modelářky. Dnes mám pro vás stavbu první bojově nasazené stíhačky s raketovým motorem Messerschmitt ME-163B Comet. Základem je model v měřítku 1:32 od firmy Menck, který jsem vylepšil doplňkami Pyrem Ayres a Edward. Stavbu jsem začal kompletní přestavbou kokpitu, z čehož nakonec vznikla předloha pro odlévaný kokpit firmy Ayres. Ze základního odlitku kokpitu jsem odbrousil přebytečný materiál ke snížení hmotnosti. Rezinové díly nahrazují plastové a tak instalace je jednoduchá a stačilo již pouze díly nabarvit. Více práce bylo se zástavbou raketového motoru Walter. Nejprve jsem vysoustružil novou trysku a doplnil o drobné detaily. Po doplnění ještě několika drátků už stačilo také pouze barvy. Aby vynikla část motoru uvnitř trupu, otevřel jsem ještě krytky na bocích. Vylepšením si také prošel prostor nad motorem. Kryty motorů a zbraní jsou nové. Zde pomohly lepty Edward. Následovaly další povrchové detaily vytvořené své pomocí. Barvení jsem použil barvy Gunze řady Mr. Color. Po základní kamuflážní barvě jsem nastříkal skvrny a nanesl obtisky popisek. Označení je nastříkané podle masek, které jsem si nakreslil a nechal vyřezat. Následovalo přestříkání nečistot tmavou barvou a wash. Na závěr jsem nakreslil odřeniny barvami Vallejo. Ve stejném pořadí jsem postupoval na celém modelu.
Na podpěrách letounu jsem nejprve olejovými barvami naznačil dřevo, poté nastříkal šedou barvou a na závěr barvu oloupal. A takto vypadá dokončený model s podpěrami. Prezentaci modelu jsem si vytvořil i podstavec. Strukturu letištních panelů jsem naznačil Surfracerem 500 nanášeným kouskem molitanu. Tráva je z produkce firmy Model Scene. Nečistoty jsou vytvořeny přípravky AK Interactive. Doplnil jsem také figuru mechanika od firmy Masterbox. Plastikovou hlavu jsem nahradil detailnější odlévanou firmy Hornet a figuru nabarvil barvami Vallejo. A to je výsledek. Tak snad se vám model Kometa s malým podstavcem líbil a ohodnotíte ho lajkem nebo odběrem. Díky za pozornost.